Tak právě jsme překonali bariéru. Je sem vstup zakázán, protože jsou nějaký problémy na tom treku. Ve chvíli, kdy tady proběhly nějaký velký bouře, tak ta cesta byla poničená. No tak uvidíme. Tak zatím všechno jde hladce, tak uvidíme, jak dopadnou první překážky. Tak tady asi přicházejí první potíže, ale vypadá to schůdně. Darling, this is a piece of cake, isn't it? Piece of cake. První překážka zdárně překonána. První vyhlídka. Ahoj! Právě jsme překonali druhou zátarasu. Držte nám palce. No, když vstupujete do tohohle lesa, tak se neubráníte pocitu, že vám to připomíná všechny ty knížky nebo filmy od Tolkiena. Is the second largest tree by volume to the redwood, and the kauri protects itself by these little branches. This is very young kauri. These branches will fall off and then it becomes one straight tree. This is a baby. This is the third construction to not let us pass. Třetí zákaz překonáváme. And I'm on the other side. Oh darling, what shall I do? Walk around. Oh, easy really? peasy. Okay, simply clever. Simply clever. A tady to vypadá na bludný kořen. Tak doufám, že se nestratíme. Čtvrtá bariéra před náma. Takže bariéra číslo 4 překonána. Hlásím, že ne tudy. To bych si fakt nelajskla. Ale trošku jsem se sklouzla. No, jako náročný, ale jsme tady. No, tyjo, Glenn se přes tohle dostal a já teda tohle asi nezmáknu. No, tak to je výzva. Hurá, jsem na druhé straně. No, nebudu vás napínat. Vzala jsem to trošku bokem. A už slyším moře. Poslední překážka je přímo nad pláží. Cesta nevede dál. OK. Takže přátelé, poslední překážka zdárně překonána. Podívejte, jo. Jako úplně lehký to nebylo, i když to vypadá lehčejc, než to doopravdy bylo. Ale mrkněte na to.
Tak jak jsme začali, tak končíme. Zdárně jsme se vrátili přes všechny nástrahy a děkujeme s pokorou za tu nádheru. Já jsem byla tak dojatá, až mě tekly slzy, vážení. To prostě člověk musí zažít na vlastní kůži, vidět na svoje vlastní oči tu nádheru. Takže se loučíme.